Ahoj, dneska natáčím i další video, protože mám prostě prázdniny, takže mám čas, takže si to prostě přetáčím. Takže se omlouvám za stejné oblečení a líčení a takhle, ale tak snad vám to nebude vadit. Tak a tohle video bude o únorových oblíbencích. Můžeme hned začít. První kategorii jsou vlasy a v té kategorii jsem si za tento měsíc oblíbila řadu Head & Shoulders Apple Fresh, na kterou jsem dělala nedávno recenzi, takže kdo sledujete i můj blog, tak jste mohli vidět. Kdo ne, tak vypadá to takhle. Je to teda šampon, kondicionér. A v čem to je jiný než ostatní výrobky Head & Shoulders, je to, že ta jablečná vůně je koncipována jako parfém, takže by měla v těch vlasech vydržet celý den. A pokud chcete vidět, jestli to je pravda, tak si přečtěte tu recenzi a vám dám odkaz dolů do boxu pod video. Ale prostě obecně jsem s tím fakt spokojená a za tento měsíc jsem si to hodně oblíbila a používám jenom tuhle řadu. Další kategorie je make-up. Tady budu trošku podvádět, protože tenhle výrobek teda nepoužívám celý měsíc, koupila jsem si ho teprve nedávno, ale už za ten týden, co ho používám, se stal mým oblíbencem. A to je Dermacol Makeup Cover. Určitě ho všichni znáte, protože ho má snad každá blogerka a já jsem prostě nemohla být pozadu, takže když mi došel korektor, tak jsem si říkala, že si koupím tento. On je to teda jakože make-up, ale já prostě make-up nepoužívám, to už jsem vám říkala několikrát. Takže ho rozhodně používám jako korektor. A to opravdu jenom velice lokálně, protože on je fakt hodně, hodně krycí. Takže fakt prostě jenom na ty hodně velký pupínky nebo viditelný. A musím si postěžovat, protože ho mám teda v odstínu 213, což byl nejsvětlejší odstín v drogerii u nás. Ale on se dělá i ve světlejších. A já bych právě ty světlejší potřebovala, abych potřebovala ten nejsvětlejší. Ale prostě, říkám, v drogerii ho neseženete, jde to objednat jenom někde z internetu. A fakt se mi nechtělo dávat za to ještě poštovný. Tak jsem si říkala, jako, že když to používám jako ten korektor, takže to zase nebude tak hrozný a není, no. Takže fakt super, určitě na něho budu dělat ještě recenzi v příštím měsíci, tak si pak mrkněte. To bylo tohle, potom doplněk. Tak tady mám trošku problém, protože já prostě furt nosím tyhle hodinky, prostě úplně miluju. Ale zase jako o těch už jsem vám říkala minulý měsíc, že jo, tak by to bylo takový divný. Tak jsem si tak přemýšlela nad tím a asi jsem za tenhle měsíc hodně nosila tady ten náhrdelník, který jste mohli vyhrát nedávno i v mojí giveaway. A je z eBay, kupovala jsem ho na eBay a stál mě $2, takže nějakých prostě 40-50 korun. A je prostě úplně úžasný, takže rozhodně, kdo máte PayPal, tak si ho na eBay kupte, protože je prostě úplně super a ozvláštní každý jednoduchý outfit. Tak, teď už tu máme takový ty imaginární kategorie a to je hudba. Nikdy jsem nevěřila, že bych tuhle skupinu někdy mohla poslouchat. Protože jsou to teda Imagine Dragons. Já nevím, jestli to někdo znáte, ale mě k tomu prostě přivedl přítel. On poslouchá takovou tu indie hudbu, takovou tu pohodovku. A já jsem prostě fakt spíš na takový ty taneční a R&B a takhle. Ale prostě poslední dobou na mě má strašně velký vliv a nějak prostě začínám jako spíš poslouchat tu indie. A já jsem se zařekla, že to nikdy poslouchat nebudu a prostě se mi to nějak dostalo neskutečně pod kůží a líbí se mi to. Takže tomu z toho musí být úplně strašnou radost, ale já jsem z toho taková celkem zoufalá, takže ježišmarja. Ne, prostě nikdy nebudu poslouchat jenom indie hudbu. To fakt jako ne, ale je to fakt dobrý. Takže Imagine Dragons, rozhodně se podívejte na YouTube, co mají za písničky. To je jejich poslední album, Night Visions se jmenuje, jo. Tak na tom albu jsou úplně super písničky a já mám strašně ráda. Asi nejoblíbenější mám Radioactive,
tu jsem dávala jako začátek a konec v nějakým předchozím videu, už si myslím jistá ve kterým. Potom hodně mám ráda On the Top of the World a taky It's Time, tu hraje už aj na očku, takže tu byste mohli znát. A ještě Bleeding Out, to je taky super. Takže tohle jsou takové čtyři písničky, co fakt poslouchám. Další kategorie je film. Tady se trošičku stydím, protože za tento měsíc jsem viděla jenom jeden film, takže je logický, že vám ho doporučím. Prostě nevím, no fakt nebyl čas vůbec ani, já jsem ani neviděla skoro žádný díly jako seriálu nových. To jsem nahnala až teďkom přes ty prázdniny a prostě film to už vůbec, že? No ale konečně jsem se dostala k těm Bídníkům, na který jsem se chtěla už dlouho podívat a prostě byly fakt super. Mě teda ze začátku trošku vadilo to muzikálový pojetí, protože prostě jako muzikály nemám nějak ráda. Ani jsem snad na žádným nebyla, jediný muzikál, co jsem viděla, je My Fair Lady. Takže ze začátku mi to přišlo takový hodně divný, prostě že jsem se na to ani nemohla soustředit pořádně na ten děj, že to prostě furt zpívali a bylo to taky divný. Ale prostě pak mě to úplně do toho děje vtáhlo a najednou 2,5 hodiny pryč a bylo to úplně úžasný, dojemný. Brečela jsem, takže kdo si chcete pobrečet, je to fakt hodně silný příběh a ti herci fakt super výkony. Teďko vlastně Annie Hathaway dostala Oscara za tu roli svoji, takže fakt úžasný, rozhodně se na to podívejte. Dál tu máme seriál, no s tím mám taky trošku problém, protože, jak říkám, těch seriálů jsem moc neviděla, nějaký nový už vůbec ne. Takže zůstanu u Game of Thrones, to u mě zase vede tento měsíc, ale taky Vampire Diaries, protože tady ty nový díly, co jsem viděla, jsou fakt super a úplně žasnou, kolik toho ještě dokážou vymyslet v tom příběhu. Kdo se na to díváte, tak určitě víte, o čem mluvím. No. Jsou zvědavá, jak to dopadne s tím Silasem. Tak potom tu máme knížku, no tak zase prostě já čtu teďko jenom povinnou četbu, takže vám toho nemám jako moc co doporučit. Ale pokud nemáte rádi Pána prstenů jako já, tak si rozhodně přečtěte Hobita, protože Hobit je úplně něco jiného a je to úplně super. Prostě je to taková spíš pohádka, fantasy pohádka a fakt se mi to hodně moc líbilo. A pak určitě Pygmalion od George Bernarda Shawa. Je to teda divadelní hra, takže pokud to nechcete číst, tak si na to spíš někam zajděte, nebo se podívejte na ten muzikál My Fair Lady, to je taky super. A prostě fakt ten příběh je takovej milej. No a teďkom určitě víte, že jsem četla ještě paní Bovaryovou, takže tu bych taky rozhodně doporučila. Taky prostě silný příběh. A Flaubert, fakt borec, dobře to napsal. Tak, potom tu máme jídlo pití. To už vám zase můžu ukázat, protože za měsíc únor jsem si hodně oblíbila kuskus. Kuskus? Tady tenhle jsem kupovala v Hypernově, ale to je úplně jedno, prostě seženete ho kdykoliv. A nechápu, jak jsem doteď mohla bez něho žít. Prostě dělám si ho nejradši teda s tuňákem a s kukuřicí, to je fakt super. A zkoušeli jsme ho teda s přítelem aj na sladko, s kořicí a s jablky. A taky to nebylo jako úplně špatný, ale prostě na slano je to daleko lepší. A určitě musím si najít nějaký recepty, abych si to ozvláštnila. Takže rozhodně, kdo jste neskoušeli kuskus, tak zkuste. Tak, předposlední je YouTuber. Tady jsem měla taky celkem problém, protože těch holek jsem objevila víc teďkom za tenhle měsíc. Ale asi nejvíc mě bavila MS Bajuška, tímhle zdravím, jestli se dívá. A prostě její videa se staly úplně nějakými strašně lepšími. Je taková prostě šílená a nebojí se to na těch videích ukázat. Takže rozhodně super a strašně mě tvoje videa baví. Když tak vám dám potom dolů odkaz, jestli nevíte, kdo to je. No a poslední oblíbenec. S tím jsem měla taky celkem problém a nakonec jsem se rozhodla, že vám řeknu toho herce, který hrál Žána Valžána v Bídníkách. Já jsem si teda nehledala, jak se jmenuje, když tak vám dám zase prostě dolů to jeho jméno. Fakt moc se mi líbilo, jak zahrál tu svoji roli a na začátku toho filmu, když byl mladý, tak byl moc
tak byl moc pěkný, takže rozhodně takový oblíbenec. No. A to je všechno. Tak jo, zase u dalšího videa se budu těšit. Chystám tag od A do Z, takže se o mě dozvíte úplně všechno. A taky bych chtěla zkusit nějaký líčící tutoriál, nějaký líčící video. Tak uvidíme, co vymyslím, no. Mějte se hezky a přežívejte školu, nebo v mém případě užívejte prázdniny. Ahoj! So this is what you meant when you said